What up? Vítáme vás u nového videa, obzvláště prvního, že jo? Prvním na našem kanále, že jo, na Extreme Crew. Celkem nervózní jsme, že jo? A kam se chystáme? Povídej, Honziko. Jdeme se do Rumburka, do taneční školy. Do tančírny, ty ňomu. Je tam to slovo taneční, to je no. Prostě je to v Rumburku na železniční stanici. Bude to přesně naproti, takhle, aby jsme to řekli. No, takhle to řeknu jednoduše, ne? Řeknu nám. No tak jsem měl říct ty rovnou. Samozřejmě veškeré informace budou dole v popisu videa. A co teďka vlastně tady děláme, pověz? Čekáme na autobus. Oh really? V tančírně uvidíte další členy. No, za chvilku by to mělo určitě přijet. Uvidíte naši cestu, jak se tam dostáváme. A potom přesně jak dorazíme do tančírny. Celkově se budeme popisovat, budou taky videa samozřejmě několik faktů o nás, abyste viděli aspoň něco víc. A pak třeba na nějaký ty další otázky, co byste měli třeba, tak samozřejmě... bude i Q&A, jo? Ale nějak originálně to bude napsaný, že jo? Nějak. Tak se uvidíme tady při cestě do Pančiny. Tak se na tím smějte. Čau! Teďka jsme zrovna vystoupili z busu, už jsme teda v Rumburku a teďka už si jdeme jenom něco koupit, teda já si jdu jenom něco koupit, ten prděl jde se mnou, jak psí bocas. No a ještě vám samozřejmě ukážeme cestu, jak se dostat přesně na Balahalu, ok? Tak, zůstaňte s námi a zatím se uvidíme. Tak jsme si teďka byli nakoupit zrovna nějaký do pití, aby jsme byli hydratovaně. A pořídili jsme si... Ne, to je reklama, to ne. No, prostě moving you, prostě the best. Mě chutná. Chodím rád. No, tak zapomeneme přesně. Čírny. Máme tady už jenom kousek. Jo, tamhle odtaď jsme vystoupili. Železniční stanice. Autobusák. A tady máme nějaký elektro. To je fuck. A tady máme zrovna tančí, že jo. Jenomže máme dostatek času. Jo, tady to máme. Tančírna je na 39. května, Rumburk 1. Je to pod Schrödingerovým institutem. Tak asi půjdeme na chvilku do parku, no. Tak co? Jo, klidně. Co? Jo. To bez? Tak jo. Můžu být rád. Tady je můj úžasný bráška. A držíš to křivě. Promiň, takhle. No, ještě tě budu učit tenhle tak. Ani nechci, díky. Šašku, pojď má hraná. Haráha. Jde sem. Kameruj. Dobře, kameruj. Počkej, uděláme. Kameruj svoje úžasné boty. Pojď, uděláme reklamu.
Okay. Dobré. Tady je takový akční záběr na mého bratra. You like my ass? Yeah. You like my ass, nigga. Tady máme křoví. Epické křoví. Jak můj brácha natáčí videa, jo? Ukazuje každoukoliv reklamu, co tady najde. A co ho jediný napadne, je ještě, že si natočí křov. Křoví je best. Tak jsme v parčíku. V Domburku. Je to u nádraží. Jenom asi nějak takto. Tady to vypadá. A co si o tom myslíš? Je to hezký, jako kdyby tady nenechávali vajgly, papírky a takový na zemi, jak by to bylo ještě hezčí. Ok. Takhle, trénink začíná přesně jak ve 4, ale samozřejmě počítejme s tím, zda Dave přijde ještě brzo, anebo později. Jo, a teďka, jak se tady šíří ta epidemie, co to je angina? Uh-huh. Angina to je teda. Tak samozřejmě všichni jsme nachcípaný, my dva jsme byli nachcípaný, on ještě je, trošku. Ale nevypadá na to, že jo? No. No, tak jak jsme byli nachcípaný všichni, právě i Dave byl nachcípaný, i Tom byl nachcípaný, že jo? LOL! No, tak už jenom počkáme tedy, než budou 4 hodiny. Naskočíme tedy na tančírnu, seznámíme se všema, hlavně vy se musíte seznámit, že jo. A budeme na svoje makat, budeme dělat saltíčka, dělat přemety, všechny různý tričky, točky na hlavě, že jo. Opovídaj! No. Ty nemůžeš natáčet. Tak čo pověs? A co? No tak třeba, že jsme třeba vevnitř, že jo? Konečně. Dave, pozdravuj kameru. Tak jo, seznámit člo s Davem, už máme nevší. Nechle si nemohu. Máš poděbrat ty. Zamřížema jsme tu. Dobré? Mě malé kopne do držky. Což je, jak to řekl? Jsi blízko mě, jak je to nebezpečný. Už ji zvednu. Okay. Tak to by bylo pro dnešní video všechno. Jo, a když se vám tady to video líbilo, tak dejte like. Jestli ne, tak nedávejte dislike, dejte nám like, jestli se vám klidně nějaký nelíbilo. A odběr, pokud jste se narodili. My se s váma loučíme a peace, I'm out.